se! Pozor! Teď! Podívej se! Všem, my jsme vyšli všichni z koberce. Všichni popojili z koberce. Ale to jedno, vy už jste byli tam, já jsem se neprve vzdělal, byl dole, ty připojí pozor, už jste běželi, já teprve. Ne, dáme tě trošku míň. Ale dáme míň z toho druhého, tohle je fakt moc, to nestíháš natáhnout. Tak to teď pomalu voda, Kájo.